Tak připravit. Pozor a jedem. Pozor a jedem. Tak máme za sebou první kontrolu letošního ročníku. Jedeme v celkem silné sestavě 9 aut. Toho 4 vždycká. Předpokládáme náš standard 7 hodin bez ohledu na dílku a náročnost závodu. Jinak počasí fakt dobrý. To se povedlo. No a dál uvidíme. Zatím jsme měli problém už při startu, protože jedno z mých aut pro změnu nechtělo už na začátku nejet. Druhá kontrola za náma a vysypaly se rozhubený kola v převodovce, takže auto táhnem. No ale to neopravím tady v lese, takže to nemá smysl. Dojedeme k trojice k ostatním a jo, dávej taky plyn trošku, jo? Ono to trošku půjde, když mu budu pomáhat. A auto skončí. Tohle nedáme. Tak tohle fakt nepojede. Tak trojka je asi poslední pro tohle auto. Škoda. Tak čtyřku ještě kompletně, dotáhli jsme bobinu na čtyřku, ale končí. Nahoru jsme ji museli vytlačit dalším autem. To by fakt nešlo. Tak bobina bye bye. Tak pánové, kolika z vás se povedlo na pětce převrátit auta? Dvěma. Tak přes střechu jsme ho překlopili. Půjde taky přes střechu? Ne, vyjde. To ještě je horší. Co děláte? Vlekovej vláček? Pojď, propředu. Hele, za ty šekle na tom nárazníku můžu? Ty jsou pevný. Jo, ty jsou na to. Ještě. Jo. Ještě. Hele. Jo, on už je zahrnul. Jo, možná, kdyby se za to zadní kolo, tak on by se mohl překlopit. Vyložený nahoře na kole. Jehle se tam udrží za něco. Takhle by se mohl překlopit. Za ty. Když ho máme za to druhý kolo, tak se překlopí za ten druhý bod. Zaber. Dobrý. Jsme u šestky a máme šestý oběd. Musíme doplňovat síly, aby jsme měli sílu na dalších 10 obědů. U jedničky jsme měli svaly a u patnáctky budeme mít kupky. Komár u každý
U každého stanu ještě tajnou hledničku. A už mám pupek teď. Totiž nikdo z ostatních. Já nevím, kam jdou oni, ale já si tady jdu zaječit. Chceš se svačit nebo měnit baterku? Měním baterku jenom. Svačina bude potom. Svačináš na sedmičce. Svačina bude, až vyměním baterku. To je jako na to, že je půl třetí, to byla šestka, ne? Nebo ne, sedmička. Tak svačináš na osmičce. Za to, že je půl třetí, držíme standard. Musíme standard, akorát já jsem vybitej vody stanoviště dřív, než jsem plánoval. Kdyby tam náhodou nic nebylo, tak se vrátím. Jemu to nedělá problém. Ty tady počkáme. Ten posed musíme zbourat, není v mapě.
Tak teď zase do něj, ale můžete se střídat. Co, modří už vědí? Ne, já se nesmíju, nerejpu, nic neříkám. Co vás tu zeptat, hledáte to středovičky? Tady okolo. Já bych ho tady okolo nehledal, a kde si myslíme, že jsme? Nevíme. Nevíme, já vidím krmelec. Aha, já si myslím, že jsme někde tady. No. No, to si myslíme všichni. Tenhle krmelec je tamhle, tak to stejme tady. No to si myslíme všichni. Takže bychom to měli švihnout tady takhle a vrátit se po té cestě. Kouště. No to dáme někde. No ale to musíme tamhle popojit a zase vede tady podle mě někde za náma, tam jak se nám komář směje. No tamhle je tenhle nikdo, to mází podle mě. Takže to on má... Tady pojedeme tam na tu cestu, tak tam se vedeme. Tam krmelce. No. Pak? Já bych to asi přeštěl, ale bohá. Teďka to obejde, to vemem ze západu. Na východ. Veď tak to jede tamhle za náma. Na východ ne. Na sever a na jih. Tak to ani je naším cílem, devítka. No. Tak doufám, že víme, kde jsme. Tak já budu taky poradit. Říkám, že to auto má teďka hezký. Já budu taky poradit, nevím sice s čím, ale... Není s čím radit, když jsme to prostihli. A jen má hezký špinavý. Repete, myslíš, jo? Jak má hezký? A jen zapomněl si s tobou tím svít. Co to je? Já si na to jedu s tím. Tady sedím na něm. Přesně ten, co měl na mysli. Co v ní, no. Tady točíme, jak to kudná. Věk, znova. Tak teď rovně doprava tohle toho Petru, tam, no. Už je pryč. To je zalepený servo. Tam je to není zalepený a zamazaný. Tam to má výhodu, že půjde na boudu. Ne, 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 nemůžeš, nechytej. Dobře. Já jdu nahoru natáhnout dlano. Pomoc tak řekni.
Je tam dobře hodíme. Vypadá to Oregon. Jo. Tak. Tady máte to... novej tón v sýpáku. Ne, to nejlepší, to je. To vydává nějaký strašně zdravý zvuky ten naviják. A když ho otočíš na střechu, tak můžeš plavat po proudu kousek níž, a na to třeba bude vidět líp. Musíte jít nahoře. Dobrý, stačilo vytáhnout naviják. Je tam. Hrozba fungovala. Teď ještě obej ten stromeček, tak si couvni, až sem ke mně. Až ke mně? Ještě můžeš? Můžeš, dobrý. Doprava. Kouří to. Ale kouří se. Vy tam máte udělaný i modul. Na to. No, stojíme. Ty vole. Kouříme. Ale já bych možná jako... To je jenom horký motor, ne? A myslím, že je dobře, že jsme v řece. Vlastně ne, tam má baterii. To není to správný místo, odkaď by to bylo k smíchu, že se ho tady kouří. Převodu. To je spojka jenom z toho kopce. Dobře, tak vy si koukejte, jak to kouří, a jdu pro bušty, jo? To je jenom spojka, jaký tam trápil do kopce. A? To jsou hřebíky, tam uprkně. Taky už nemůže zvednout nohu. Zkus to. No, už jede, dobrý. Je. Ale počkej, nehoříme jako fakt? To my vidíme, nad tím se taky dobře bavíme už nějakou chvíli. Máš tady smrát. A z čeho? Z auta. Rego. A smrdí. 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 On, já jsem ho našplíchal, víš co, já jsem ho našplíchal takovým nanosprejem proti. Jo, aby se poznalo, kdy je přehrát. Je pohoda, když někdo dal prštěn kamenu, víš? No, ale někdo to nechci vyčistit. Tak je má. Ještě se chvilinku počkej, až se ti navine, pak si můžeš vědět víc, jo? Ještě kousek, můžeš. Tak dobrý, stůj.
No, to je vlastně vzkaz pro ty, co volali, že auto plyne v jedenáctce. Ne, pánové, se nesmí vzdávat. Jo, utopil tady někdo. No, byli volali, jak jsme byli na začátku, tak volal, že se končí, že na jedenáctce utopili auto. Tak ono, utopit ho jinde by bylo větší umění. No, tak jako víš co? Tak po hodině opouštíme dvanáctku. Byla to dvanáct, ne, jedenáctku. Jedenáctku. Ale jedeme. Teda někteří jedou. No to chce za kolo, protože tam máš nej... buď za kolo, nebo můžeš nahoře za rám asi i. Tak já zkusím za kolo. Nemáš ty tam nějaký tlačítko heveru, jestli se nevyheverovalo? Jo, ne, to se nějak jako... To má problém. Tak jste měl teda nepotřebe, protože by ti skakal, ale protože mám. Dobře, dobrý. Ty vole. No a jede to? Což o to je? Ale koukaj mu kolečka vzhůru. Dalším větou. A hop. Nebuď sráb, hop. Asi bychom měli nechat nějaký lana nahoře. Až boňk. No vidíš, dobrý. Takhle se má padat. No už to pěkně vyhrabali. To se dělou najíždět, ale to už pěkně vyhrabali. Kdyby to pěkně vyhrabali, tak pěkně hrabu já. Taky řešení. Tak já jdu domů. Ne, Filipe, ne. Filipe, tady tudy souváš. Ne... A nebo tamhle tudy souváš na navijáku. Ale asi to vidím tak. Ne, brní mě spustíš. Dobře, spustím vás. Vidí, jak kudy vědě. Ale spustíš. Tak odkud vás mám zapustit? Štěpánko, když tě zatáhnu dopředu. Půjdeš na kola. Co? Půjdeš na kola, když tě zatáhnu dopředu. Ale já bych se nakuřnul. No a teď tam pomalu. Tam uvázejte a pak vás spustí. Tak, napni lano. Nějak nehnu, jakože to tam sedí, takže se nehnu. Pomalu, Hanzo, co máš pomalu? Dáleš, Tylašky. Tu, stavuj. Nechci odvážit tebe. Pojď na mě, pojď. Au. Že se to trochu... To mohlo volet. Teda hlavně to pačero. Tak já to jedu trochu blíž. A pojď sem. Co jsi to hezký? Červený lato, jako to červenou. Tady hrála jsem, kde tam možná. Díky tomu, jak to tady ten pán zamotal. To se nechají jde. Zaparkoval do... Ten pán. Náhodou dobře zaparkoval.
Ahoj. Ale když tam všechny autíčka kromě toho Tuaregu jezdí? Že tam všechny jezdí kromě Tuaregu? Hm. Protože Tuareg je zapíchlý na kardanu určitě. Ne, tam takhle. To je pocazory. Není. Že to musíme líp zahážit. Ale Tuareg je v pohodě, ten pocazory toho zaházíme a zapomenem. Ten si prostě pod sebe nahrabal jenom. Nevidíš to? Třeba když se bude hodně zalejvat, tak do jara zakoření a příští rok tady bude větší Tuareg. Když bude hodně zalejvat, třeba to Pajero nebude zelený, ale oranžový, to ne? Koho tam zpustíme? Počkej, mě, ale vydrž. Co vej. Doporučuju líp přivázat. Já zkusím, jestli se chodnu. A když tak tam nebudeš ani nebude. Já jsem si trošku připáhnu. Dej ten klacek. To je příroda. Hodno příroda, to tam stejně naházeli ty, co tam je před náma. No, můžeš. No, tam jo. Když tak si to srovnej těma, srovnávej si to těma kolama. Počkej, stůj dopředu, já tě uvážu obráceně. Ještě. Proto to neuklízí to lano, bude spouštět mě stejným způsobem. No a nemůže to sně. No a ještě nějaký je. Ne, tamhle si může vzít kapka. Může dostat toust ode mě. A nebo prostě tousta? Ne. Tak máš kašku. Kolik půjdeš? Tak, to je ono. Můžem? Co to cinkalo? Telefon. To je ale dobrý nápad, spouští. No, nám to jinak nefunguje. Tak mě to fungovalo, taky jsem se spustil. No, ještě zkuste, jestli se tak dá vytáhnout. Dá, stůj, ani se není, jsme tam oba. Ani to není. Vidíš, já už nemůžu. Kde bereš tu sílu? V těch třech šlopíkách. Když děti tvrdí, že jsou unavení, tak prý mají furt 60, to jsou ten energie. A hlavně to dobil. To si rychle dobíjejí. Tak vlodo, slez si dolů, vypni si navijak. Ne, neodpojuj ho, vypni ho, neodpoj. Ještě. Jak chceš vyjet? Na stejnu. No. Tak se můžeme vytahovat. Ty se vyvíň, ale ostatní se můžeme vytahovat. To už bylo naposled. Ale jestli chceš, abych ti ještě dnes vkrosně, tak už toho musím nechat. Jo, už to navíjí. Abych počkal. Na to se slyšte. Chvilku. Oh, a vylez si nahoru, protože pak ho musíš přepojit na viják. Vydrž, on se ti. Zabe, teď popojeď. Vydrž. Ničíš to. No, na viják už nedává, zaber kolama. Kolama. Dobrý, už tě. Už to tam nechal jarečný vzorek. Bych možná přidupla ten les. Ne, já čekám, až poletí dozadu. To už vyjedeš, ne? No, vypni si navijak a přejeď si to a odpoj si ho. Nic. Mně se nic počkej, neděje. Co tam, Matí, vylejší? Kde to? Jste mi udělal pranit? Tak jo, ať mohl postup. Já ještě můžu přivázat se k tomu. Jdem, jo? Vidíte. Já tam mám ty nárazní. Máš ty nárazní. Tak kousek to vní. Tak vydrž, až tě zaberu tak s počerem vzadu. Tam mi tě utrhne, tam nebude blbě. To mě dá dvíc místo na tu nadu. Tak ať neskupneš ty jabka na to. Ale kde jsi nechal tu makovku?
Tamhle. Položíš si to. Počkej, odložil. A kdyby ho trošku popostrčil. Naší, taky by to šlo. No a nebo bych mohl chnát víc z boku, aby se to jako zvedlo. Malinko, jo, Vašíku, malinko jenom. No, počkej. Jdem vyvíjet cíle všichni. To je zapíklý, vej. Tak počkej, dopředu. Já jsem tady zapíklý. Dobrý, můžem dozadu. Tak já to vezmu víc z toho na stranu, akorát. On je tam kložen. Teď zaberte, vyberete. Vyberem, já jsem ve vzduchu. Já taky, já nemůžu moc řídit. Ale kdybyste mě táhli pozadu, tam asi není za co Štěpovi. Až ještě šťouká do toho Bronka? Matý, počkej, ne, počkej. Ale, Tenušku, počkej, komárek je nahoře, jak to tam chytne. A vytáhne, ne? Já? No? Je tady odvědná, no ale to... A jsi jako kdo? Můj jedinej komár je nahoře, tak... A s autem. Já zkusím popojit za mě, a já zkusím ještě tenhle. To jsou tu dva komáři a jeden má jedno auto. Ty nesouvej, ještě dva. Tak asi ten. Jo, počkej, já s tím nehnu, já jsem někde na něj sem. Nejde to! Tak jasný, že to nejde. Tady je tady tři strany. Ty jsi se už oblíknul, tak jsem tady zima. Nemám se brát, já dozadu. Filip, ať tam hlavně nesjedeš. Neboj. Já jsem si nějak zničil na vyjá. Hodím lano. Dobře. Ale. O, počkej. Zahákni, Hano. Ano, to se nehne, vej. Já nic nedělám teda s tím, jako. Jejda, Matej, to jsem přesně říkal. Aspoň dvě mu se žila. Musíte to tam jenom chytit za to lano, jenom tam za to lano to chytit. Jste sně v té díči, kterou se vykreslil. Za to chytě v té zatáčce a zkuste zabrát. Mě přestal na vědět. Nebo tady, tady. Za ten vršek. Tak jste měj odvázat to zlitý tam. Ale odvažte to žlutý, jak tam je zavázané. Jdete tam všichni, jeď. By to chtěl prostě, ale ten strom, který má si nezvětší. Došáneš tam, tady? Kámo. Ty nabijáky. Počkej. Na ten horní to chytni. No, dobrý. No a táhy na zpátek. Dobře. Počkej, stop. Netahej. Jo, tady si počkej. Teď tahej. Už? Jo. Dobře. Spíš pomalu couvej. Nebo couvej klidně. Couvej. To, protože jich bude víc. Vypni naviják a couvej. Pomalu. A to je Štěpán. Vašiku, couvej. Ty, to ráda. To je to venku. Další. Další. Další pán na holení. Stoj. Tak tady nemá pořádně pneumatiky, to stejně tam dá. No, vy už se asi vytáhnete. Za ten přejek, tak to otočíš. No víš, nejsem jistý, jestli tohle něco utáhne. Sam nejezdím. Už se vytáhnete. Ale zkusíme. Jo, ono to nevytáhne asi. A tady počkej. Počkej, no. No jo. Tak mi asi ne. Tak to je, pojď sem. Tak. Demokratický. Tak počkej, pojedeme někam a tím tamhle. Pojeď, souvej. Navíjej, teď se navíjej. Pojď to navíjíš. Když se budeme koukat, jak se ostatně vyproštujou. Jo, tak držu stílačku. A ty, jak kdyby stíl, tak tam máš tu matku. To zkusíme, jo. Dobře. Tak můžem. Nemám rád, když mám auto ve vzduchu. A je to. No ale to jde rád hrně. Já si základ dostat jedno nahoru s dobrýma gumama. Mám taky něco. On tady hák vlastně.
Takže ne. Mám plán, že bychom mohli. A rovnou zahájíte Pajero, pak další. A za Pajero rovnou Touareg a rovnou tvoje najednou všechno v jedným. Vláček, no. Tak už můžeme jet z kausu. Jo, Vláček už tady byl. Máme dlouhý zasek týden. Vláček je taková oblíbená aktivita. Ale bysme za chvilku Filipa netali tamhle z té díry, jako jo. A to by už bylo docela těžké. Utáhnout. Sludo, dopředu, pojeď. Dobrý. Dáš dva. Dva. Jo, bude hezký vláček. Bude to fungovat? No to uvidíme. A dále. A nebo se vám obum rozbijou autem. Je to 50 na 50. No je to půjde vám záležitost. To půjde, nebo tak půjde. To zkus. Jeď, vaší, kde seš? Jeď, to je koukej. Tak jo, dvě zvládnu. Máme? Máme. A už zbývají jenom dvě auta. Tak ještě tyhle dvě. Chceš to tam nechat, jo? Nejezdí tam. Tak to můžeš. Ne, ještě můžeš ťuknout do mě. Ještě ty nejtěžší. Ještě připrav, nebo to je komárek. To jednou můžeš klidně. Ještě připravu. To bude druhé komárek. A kudy pojedu? Tamhle tudy. Jako všichni, tam je najetej a... Tohle bude asi horší. Kde to chcete zahrnout? Tady. Jo, kam to hezky. Chcete? Jo, tam, aby se to obrátilo a má. Jdeš. Je to vysoký, takže. Tak ahoj. Jdla jsem. To si moc zbavit. Ale máte si ten lupák, to zkoušte. Lupo, já ho schovám. Já si někdo ještě to jabko odešlím. Tak ještě někdo jo. Ještě já. Ještě Telekom tam vykopal tu jámu. No už tam necháme, ne? To má za to, že věříš, že připojky teprve se neku 2005. Telekom tam necháme. Telekom tu má zítra ještě nějakou práci, tak to necháme. Soč! Můžu za link? Jo, jenom to není za co jinýho. To není nic jiného než link, akorát. Jeď! Ta krabice úkol. Děkuji. Tak, 15 za sebou. A jedem hledat 16. No, trošku roztahaný, trošku pomalý, trošku unavený. Pokud to chcem stihnout do 7 hodin, tak sebou musíme docela švihnout. Jelene, jelene, oči máš zelené. Hodně to možný. Dáváš to pánko? Tam dopravo. Bye.
vlna jako cesta. A už je máme. Skoráme to tam úspěšně. Prostě my tu díru naplníme. Já myslím, že to modré auto je moc málo v celu. Pojď sem, sem tamhle spíš, tam z té strany zajít do kolu. Ne, to je jedno, jestli zacouváš nebo popředu. Tak, další. Takhle vypadá odklad ještě. No a tam je přesně místo na to bronzu. Takže pořádně se rozjet, jo, někde. Ten modrý nás... Může si vybrat, buď sem nebo sem. Ten modrý nás pak bude všechno dávat. To bude vležit až potom. Tak já si použijem ten navijak, co na kapotě. Další. Matý, teď jsi byl dole a nechtěl si, takže tam zůstaneš. Můžeš jít takhle a pak se zjistíš. No, normálně jsem byl. Tak máte, jsi dolů. Jo, a víš. Mladej se staví spůrně na zadní. Vydám ten navíjak. Ne. Proč ne? Zatím je pomale, uvidíme. No to bude vyjet, jako ještě někdo bude přidržovat, ale... A jak otočíme to modrý a to nevím, to budeme řešit pak. To je nejdřív, že tam hlupá, jo. Takže nějak k němu, dobře. Zavoláme, jo. Hanzi, připrav se. Odstahu vtůle. Taky, máš RC ještě. Dojeli domů pro ten RC vrtulník? A ty provazy na něj. A vytáhli je, jo, Filipku. To máme dělat s autem. Jo, jsou vlastně kterou jsme právě. Můžem? Pomalu, pomalu. Děkuji. Pojď. Vašiku, počkej. Pravil. Využil uvolněné místo a zrovna zase to hromadu. Chceš držet? A počkej, ještě povím, jo, až to natáhnu. Můžeš. Hydraulickou ruku, to je velice. Bude to? On jednou jít bude, nebo tak počkej. No, pojď. Jseš ty? Dobrý. Můžu? Jo. Dobrý. Dobrý, schuj. Sleduj to. Jú. Co teďka budeš dělat? Popojď dopředu, jak to nevytáhneš. Jo, aha. Ten stojí taky na zadních. No právě. Tak už dojíždíme k barákům, tím pádem k cíli. Už jsme na trati nějakých skoro 7 hodin 15 minut. Splnili jsme plán. Vždy jedeme okolo 7 hodin.
bez ohledu na dílku, náročnost. Zavej si kaničku, Šárko. Na dílku, náročnost, počasí, takové. Čáná zapadající slunce. Vlastně dojeli nám... Nedojelo pouze jedno auto. To jsme doby jsme dohromady nedali. To bylo za škody jedno servo, to se dohromady dalo. No a jeden regl a motor. No, takže bilance docela dobrá. Ostatní závady drobnosti. Poslední zatáčka před náma. A za zatáčkou bude cíl. Já už ho vidím. Už ho vidím. Vidím cíl. Je dosažen a dodrželi jsme, že po 7 hodin to neděláme. Jo. Jo. Vašíku, kde je Vašík? Auto máš kde? Ty nedojíždíš do cíle? Ještě tohle to zase důležitý.